si takhle po cestě, když naraz vidím borce ve městě. U kašny píchá si tam jehličku a namouvá si tam hezkou kočičku. Přijdu k borcovi a říkám mu, schovej ty sračky, nebo si tě ráno přidám do omáčky a tu holku nech svetovanou, nebo budeš mít hubu malovanou. Mezitím někdo zavolal policajty, ty zasrané buzeranty. Polda už vytahoval bouchačku, jenže otočil jsem se a jeho hlava byla na sračku. Nebyla to náhoda, ale ten den byla prostě pohoda. Nedak fízl upadl k zemi, utíkal jsem směrem k Penny. Ale co to nevidím, skoro až si zastydím. 2 cikáni pokouší se mi ukrást peněženku. A to jsem teprve 10 minut venku. Stále utíkám, ani nevím kam, až dostanu se ke starému cvičišti, kde dříve bydleli lidé na sídlišti. Policajty už jsem ztratil, ale pro jistotu se schovám pevnitř. Vypadalo všechno OK. Ale pak něco divného se stalo a já probudil se až ráno. Byl jsem na policejní stanici a musel jsem vysvětlovat, proč mám rozsekanou zadnici. Vůbec nic jsem nevěděl a doufal jsem, že mě brzo pustí, protože fízry fakt nejsou hustí. Ale vrchní Polda něco řekl, málem jsem se lekl, nevypadalo to moc nadějně. A vykopli, že jsem něco ukradl v prodejně. A já vážně nic si nepamatoval, nic jsem neudělal, tak proč mě tam drželi a proč mě pustit nechtěli? Bylo už fakt pozdě večer a já zavřený v celé málem brečel a pak přišel on, všech nevinných šampion, zaplatil za mě kauci a všechno kolem. Vážně, připadal jsem si v té chvíli, že jsem byl volem. Konečně jsem se dostal domů do postele a v té chvíli by bylo všechno uprdele. A tak končí příběh mladíka, který přebral feťáka i buzíka.